Jo, dejte si, co chcete, vole. Ale to děláte fáčku taky, co? Jo, bez souhlasu. Pojďme na balonu. No povídej ti. To je co, Garda? Ale já bych další děvě jenom dva doteky už, jo. Ty vole, on je to zvolený. Dobře, Harry, faul! Sprostej! No to je dost, ty vole, jestli se trefil. Pojďte si dívat, pojďte si všichni. Pracujte to. Jo! To je bolo remízu.
jednou to bylo, že jsme zatlačili, na konci jsme zatlačili. Hugo, Hugo! Let's go!